slečně váře, dva přírůstky do herbáře. Měsíc lisu je její rásek. Nastala jim doba temná, zítra lepčka jemná. Víme plochý pár sedmi krásek. Sedmi krásky 2D, pro ty ručky mladé, snad si pro ně přijde. Pára parau, sedmi krásky 2D, pro ty ručky mladé, snad si pro ně přijde. Ta s postavou 3D. Zatím nechávám je skryté. Měl jsem to číst k maturitě. Pro báru rád třeba reparát. Svaťák zasvětil jsem báře. To mi nikdo neodpáře. S láskou neumím se nepárat. Sedmi krásky 2D, pro ty ručky mladé, snad si pro ně přijde. Pára parau, sedmi krásky 2D, pro ty ručky mladé, snad si pro ně přijde, a s postavou přijde. Takže dneska večer vám hraje, jste někdo čekal. Kristýna Farak a Sabina Faltejsková. Honza Drbohlav. Známo od Přílec. Speciální host Filip Pastula. Ještě speciálnější host Miguel Rakucci. Budem se jak stvoli. Jestli svolí, budem svoji. Nejdřív pozbít rozměr a pak čest. Orchestr Kalambur.